2 minuty, ne víc. Stačí jedna. Dobrý den. Dobrý den. 10 dní neplacené dovolené, soudruho řediteli. Hmm. Z nějakých rodinných důvodů, že ano? Jsi ženat? Ne. Nejsi ženat. Budeš se ženit? Ne. Maminka mi přijede. Nemocná? Ne. Jak dlouho u nás vlastně pracuje? 5 měsíců. Hmm. Nemáš právo ani na placenou, ani neplacenou dovolenou? Nemám. A co se ti tedy stalo? Nic, soudruhu řediteli. Vy snad maminku k sobě nezvete? Matka mi, kolego, zemřela před 2 roky. A předtím jsem jí 3 roky neviděl. Já ji taky smím pozvat až za 3 roky? Dobrovem, ahoj. Ahoj.